Kubo, jak moc mrzí prohra v Českých Budějovicích? Tak mrzí to, myslím si, že ten průběh tomu neodpovídal tomu skóre. Byli jsme v první poločase, myslím, že lepší herně a bohužel, no. Rozhodl třemi góly David Ledecký, který byl v létě jednou nohou u nás. Čím to bylo, že jsme ho nedokázali ubránit? Čím to bylo, to kdyby jsme věděli, tak ty góly nedostaneme, no. Připravili jsme se na něj, viděli jsme, že je silný v hlavičkových soubojích a bohužel třikrát nám na góla, no. Ty jsi ve druhém poločase končil na hrotu útoku, už jednou v téhle sezóně jsi to vyzkoušel. Jak moc pro tebe to je odlišná a nezvyklá role? Tak odlišná, já se prostě snažím hrát na každém postu stejně. Stejně odvíc 100% pro ten tým a já jsem tam šel s tím úkolem, že dám nějaký gól nebo připravím a bohužel to se nepovedlo. Měl jsi jednu velkou šanci, ale byl jsi už moc blízko golmanovi, viď? Tak ta šance, dostal jsem tam dobrý centr od Funa. A nějak se to tam zamotalo, myslím si, že i ten hráč jakoby hrál rukou a pak ve skluzu jsem dával levačkou, šlo to proměnit, no. Jak moc se projevila to velké množství absencí v naší sestavě? Tak projevilo, tak kluci, kteří tady nejsou, co jsou zranění nebo jsou vykartovaní, tak bohužel nám chyběli, ale i tak jsme se s tím měli poradit. Myslím si, že jako v pohodě ty kluci, co hráli, tak 100% nahradili a myslím si, že bychom tady měli bodovat podle toho jakoby výkonu našeho. Tohle to, že jsme v zápase nebyli horší a prohráli jsme, je to jako o to těžší, anebo naopak to pomůže k tomu, že vlastně dokážete o to líp zvednout hlavy a říci, že vlastně to výkonnostně nebylo tak špatný? No, tak já si myslím, že nemůžeme nějak, aby jsme hlavy věšeli, musíme prostě makat dál a já si myslím, že se zbrojovkou doma nezaváháme a porazíme.